Tohle je top 5 komandů, které by se ti rozhodně mohly hodit při stavení s World Editem. První z nich je příkaz /br, což je vlastně takový štětec, u kterého si můžeme zvolit tvar, velikost, materiál nebo i samotnou stavbu, kterou potom pravým tlačítkem položíme směrem, kam se díváme. Druhý komand je /curve. A s tímto příkazem můžeme dělat například velice přirozeně zatočené tvary nebo například provazy. Třetí z těchto příkazů je komand /mask a /gmask, který vlastně určují, jaký bloky můžete ostatními příkazy přepsat. Ale /mask funguje jenom pro štětce. Předposlední z těchto komandů je příkaz /flip, který prostě jednoduše zrcadlově převrátí jakoukoliv vaši stavbu. A konečně pátý poslední příkaz je /blob a s tímto příkazem můžete generovat velice zajímavé tvary. A to je vše! Rozhodně nezapomeň dát odběr a like a taky, že